plavčíku ještě vydrhněte tady hloubkoměr, prosím. Ano. Otřít, tak. Ano, kapitán. A kormidlo. Tak. No a vanetička je jako nová. Vypadá jako zaoceánský parník, co říkáte? No to jo. Je. Ahoj holky, ahoj kluci. Tak jsme se dočkali. Prázdniny jsou tady. Ahoj všichni. Majdo, máme vůbec na prázdninovou cestu vydrhnutou palubu? Kapitáne, já hlásím, že se leskne jako zrcadlo. No dobře, dobře, dobře. Tak, teď už jenom zabalit a máme všechno? No to netuším. No a kdo to má tušit? Ty jsi kapitán přeci, no, to ne. jsem, ale ty jsi zase větší, Majdo. No. A o hodně. Dobrá, tak já tedy myslím, že máme všechno. A já si myslím, že asi nemáme, protože na břehu zůstal ještě slunečník a lyže. Na co lyže? Slunečník dobrá, ale lyže, Franto. No, kdybychom dorazili třeba až do hor a byl tam sníh, přece. To dá rozum. A co dort? Na co zase dort? Přeci pro domorodce, které potkáme na výpravě v džungli. A čím je asi pohostíme? Čím pohostíme domorodce? Rozhodně, jenom žlejačkovým dortem. Správně. Je co? Pohádky máme. Pohádek mám naštěstí vždycky plnou kapsu. Ručník, ponožky, globus, eschus, badminton, mám... Míč, máš míč? Samozřejmě, že mám. Pink, míč. Míč. Ale co ty? Co? Máš kruh? Na co kruh? Už umím plavat. Skoro. No, právě, že jen skoro. Skoro. V tom případě u vody budeš používat kruh a nebo rukávky, protože jistota je jistota. Koukni se na děti. Také, jedou k vodě a kdo ví, jestli umějí plavat. Co pak, umíte? Jo, někdo neumí. Z toho si nic nedělejte. To se lehko napraví. Já vám tady jako napustím bazén a dáme si lekci plavání. Juhuhuhu. Tak, nejprve se rozcvičíme. Ostatně jako každý správný plavec. Ruce nahoru. A jedeme! Už teda plav, skákej, plav. Mávni z vody na pozdrav. Ahoj! Už teda plav, skákej, plav. Vesele a bez obav. Začínáme čubičkou. Čubičkou. A za chvíli maličkou. A abecedou plavání každý tělo prohání. Už teda plav, hbitě plav, otužuj se a buď zdrav. Už teda plav, skákej plav, mávni z vody, mám mě na pozdrav. Už teda plav, skákej plav, vesele a bez obav. Už teda plav, skákej plav, dýchej pravidelně, dělej ňap, ňap, ňap. Už teda plav, skákej plav, vesele a bez oba. Plav, skákej plav, vesele a bez oba. Plav, skákej plav, vesele a bez oba. Vstaňte ze svých postýlek, prsa, kraul a motýlek. V rybníku či v bazénu, ten, kdo plave v bazénu. Už teda plav, hbitě plav, teda plav, skákej, plav, mávni z vody, mám mě na pozdrav. Ahoj. Už teda plav, skákej, plav, vesele a bez obav. Vesele. A hopla. Jemine, já jsem si zapomněl rukávky. Majdo, je, já plavu. Už teda plav, skákej, plav,
Jo-ho. Dýchej pravidelně, dělej ňap, ňap, ňap. Ňap, ňap, ňap. Už teda plav, plav, skákej, plav, vesele a bez obav. Už teda plav, plav, skákej, plav, vesele a bez obav. Plav, plav, skákej, plav, vesele a bez obav. Plav, plav, skákej, plav, bez obav. Chytneme si všichni nos a jdeme pod vodu. Míč, ploutve a karty, kdyby pršelo. Hm? Asi už máme opravdu všechno. To doufám. Já jsem to tu ještě trošku doupravila, uh-huh, aby se nám ta vaneta nepotopila cestou, víš? A co Peřinku? Peřinku, no přece tady nenechám Peřinku. Frantun, podívej se, mně stačí na cestu jenom malinkatý kufřík. Mám v něm ručník, plavky, svetr, pláštěnku a brýle proti slunci. Toť vše. Jenomže Majdo, dobrodružství přeje připravený. No? A já chci být připravený i no na dobře. Spaní. Tak si tam tu Peřinku nech. A, Peřinku mám. V životě jsem neviděla připravenějšího cestovatele, než je náš František. Takže už vyplouváme. Nemůžu se dočkat, Majdo. Já taky ne. Čeká nás krásné léto, 2 měsíce prázdninové plavby. Chvilku se neuvidíme, ale zase všichni zažijeme spoustu prázdninového dobrodružství. Budeme na vás myslet a vy myslete na nás. A kdybyste měli třeba chviličku, tak nám nakreslete nějaký prázdninový obrázek. Ano, ano, obrázky, obrázky z prázdnin. A také připomeneme adresu, viď? Ano, kdybyste ji náhodou zapomněli. Právně, takže Kouzelná školka, Česká televize, Kavčí hory, 14070, Praha 4. Ahoj léto. Ahoj prázdniny. Mějte se krásně. Fanfárově a prázdninově. Prázdninově, ahoj. Ahoj, prázdniny.